Asi jak víte, jak jste viděli a ve svém programu, tak náš text dnes ráno je Evangelium podle Matouše. Matouš 14. A text je 22. verše. Jestli nevadí, tak je to takhle, jo, pardon. Tak má to 14:22. A čteme, a Ježíš hned přinutil své učedníky, aby nastoupili do lodí a jeli před ním na druhou stranu, než on propustí zástupy. A když zástupy propustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě pomodlil. Když nastal večer, byl tam sám. Loď již byla od země vzdálená mnoho stadí, zmítaná vlnami, protože vítr vál proti ní. O čtvrté noční hlídce šel Ježíš k ním, kráčeje po moři. A když ho učedníci uviděli kráčet po moři, vyděsili se a řekli, to je přízrak. A strachem vykřikli. Ježíš na ně hned promluvil, schopte se, já jsem to, nebojte se. A Petr mu odpověděl, pane, jsi-li to ty, pruč mi, ať přijdu k tobě po vodě. A on řekl, pojď. Petr vystoupil z lodí, kráčel po vodě a přišel k Ježíšovi. Ale když viděl silný vítr, dostal strach, začal tonout a vykřikl, pane, zachraň mě. A Ježíš hned stáhl ruku, zachytil ho a řekl mu, malověrný, proč jsi zapochyboval? A když vstoupili na loď, vítr přestal. Ti, kdo byli v lodi, se mu poklonili a řekli, opravdu jsi Boží syn. Amen. Tak to je velmi silný příběh a zároveň velmi povzbuzující. Máme před sebou takový známý příběh, ale je to zároveň velmi praktický příběh. Lekce, které Ježíš Kristus té noci učil své učedníky na lodi, jsou stejné lekce, které se učí každého z nás dnes ráno. Každý z nás by se měl učit ty stejné lekce, které se učili učedníci lodi. Možná nejsme, a určitě nejsme, ve stejné situaci, ve které byli oni. Ale ty principy jsou stejné. Taky máme soužení, taky máme problémy a zkoušky. A proto dnes ráno se chci podívat na 5 pravd týkajících se víry. 5 pravd, které nám pomohou pochopit, co je to víra a jak víra v Krista funguje. A jak by naše víra v Krista měla růst i v zkouškách. Tak první lekce, kterou se musíme naučit, hlavní lekce, kterou nás Ježíš všechny učí, je tato. Víra chápe, že odpor a protivenství jsou určeny Kristem. Ještě jedno. Víra chápe, že odpor a protivenství jsou určeny Kristem. Podívejte se ještě jednou na verše 22 až
24. A Ježíš hned přinutil své učedníky, aby nastoupili do lodí a jeli před ním na druhou stranu, než on propustí zástupy. A když zástupy propustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě pomodlil. Když nastal večer, byl tam sám, loď již byla od země vzdálená mnoho stádí, zmítaná vlnami, protože vítr val proti ní. Matouš jasně píše, že Ježíš záměrně posádil učedníky na loď a poslal je pryč. Proč? Znovu text říká, Ježíš chtěl být sám, aby se mohl modlit. A musíme chápat, že Ježíš věděl, že musel se dostat na druhou stranu jezera a taky dobře věděl, že poslal poslední člun. Že není další pro něho. Což taky znamená, že pravděpodobně Ježíš pochopil, co udělá. Ví, že přejde po vodě na druhý břeh. A navíc Ježíš dobře věděl, že se blíží bouře. Nic z toho mu není lhostejné. Navíc verš 23 nám říká, že Ježíš se začal modlit večer, což je kolem 6. hodiny večerní. A verš 25 nám říká, že Ježíš k ním přišel o 4. noční hlídce, což je od 3 do 6 hodin ráno. To znamená, že Ježíš se modlil aspoň 6 hodin, možná 9 hodin. Byl tam sám se svým otcem v modlitbě, sám bez učedníků. 6-9 hodin. A po celou tu dobu se učedníci namáhali, aby se dostali na druhou stranu. Měl by to trvat možná 2 hodiny, možná hodin a půl. Ale jsou tam v jezeru 6-9 hodin. Marek ve svém záznamu tohoto příběhu říká, že se namáhali a namáhali u vesel, doslova, že se mučili ve snaze převeslovat loď na druhý břeh. Jan nám říká, že dopadlovali 7 kilometrů proti vítru. Ale dále se nedostali. Vestlili proti bouři, byli vyčerpaní a zoufali. A musíme chápat, že toto bouře nebyla náhoda. Kristus poslal své učedníky do prostřed bouře záměrně. To je potvrzeno ve verši 30-32. A když vstoupil, i s Petrem, když vstoupili na loď, co se stalo? Vítr přestal. Vítr přestal hned, když Ježíš vstoupil na loď. Proč jako právě teď? Proč ne o 6 hodin dříve? Proč ne, dokud Ježíš nevstoupí do lodí? Protože na základě této udalosti se učedníci začali učit, že oni jsou úplně slabí a Ježíš je naprosto silný. Ježíš určil všecko, co se stalo tady, aby jeho učedníci pochopili, jak zoufali jsou. A nejenom jako při bouře, ale jak zoufali jsou v každé situaci života. Ježíš Kristus nařizuje v životě protivenství,
abychom přestali důvěřovat svému tělu a začali důvěřovat jeho moudrosti a moci. Apoštol Pavel se učil stejnou lekcí, píše v 2. Korinským 1:8-10. Nechceme, bratři, abyste nevěděli o našem soužení, které nás potkalo v Asii, dolehlo na nás nadmíru těžce, nad naší sílu, takže jsme si zoufali, až jsme i pochybovali o svém životě. Sami v sobě jsme však měli ten rozsudek smrti. Proč? Abychom nespoléhali na sebe, ale na Boha, který křísí mrtvé. Kristus záměrně dovoluje, aby nás zlo tohoto světa přivedlo až na okraj útesu, odkud se už nebude mít kam postavit. To je přesně, co Izrael zažíval znovu a znovu, skoro spíš dokola. Bůh svůj lid zachránil a vyvedl je z Egypta. Brzy poté je však faraon zahnal až na okraj moře. A zatímco předtím je Egypťané chtěli jen utlačovat, nyní se na něj faraon vrhl se stovkami válečných vozů, aby je vyvraždil. Jinými slovy, její situace je daleko horší teď, než to bylo předtím. Předtím byli otroci, ale za chvíli budou mrtvoli. A vzpomínáte, musíme si vzpomínat na to, co Izrael řekl. Exodus 14:11. Říkali Mojžíšovi, což nebyli v Egyptě hroby, že jsi nás vzal zemřít do pustiny, co jsi nám to udělal, že jsi nás vyvedl z Egypta. A co řekl Mojžíš? Nebojte se. Stojte a hleďte na Hospodinovu záchranu, kterou vám dnes způsobí. Věř, dívejte se, Bůh vás přivedl do této strašné situace. Přesně, abyste nic nemohli udělat. Abyste viděli, co Pán může dělat. Hospodin připravil tu situaci, abyste byli zoufali. Abyste viděli, jakého Boha máte. Bratři a sestry, co se stane, když je život snadný? Když všecko jde dobře. Bohužel, co děláme? Na Boha málo myslíme, že? Není to tak? Na Boha málo myslíme. Ale co se stane hned, když přijdou bouřky, když přijdou zkoušky? Co se stane, když zjistíte, že máte rakovinu? Když jsi slyšel, že tvoje dítě snad bude mít Downův syndrom? Co se stane, když nečekaně zemře někdo blízký? Co se stane? Všechno se změní. Předtím bylo všechno v pořádku, život dobrý, díváš se na ty dobré věci a hned přijde zkouška a hned vidíš, jak slabý jsi. A hned voláš. Pane Bože, pomoc mi. Kristus nás vede přímo k Bohu, abychom znovu viděli jeho moc a sílu. Právě v bouři vidíme naše potřeby spasení. A právě v bouři vidíme
Kristovou moc. Co řekl Hospodin svému lidu, když byl ve vyhánství a vězněn Babyloniani? Izajáš 43, 10 až 13, velmi silný text. Vy jste mými svědky, je Hospodinův výrok. Jste mým otrokem, kterého jsem vyvolil, abyste mě poznali a uvěřili mi a porozuměli, že to jsem já. Přede mnou nebyl vytvořen žádný Bůh, ani po mně žádný nebude. Já jsem Hospodin a kromě mne žádný zachránce není. Já jsem oznamoval, zachraňoval a zjistoval a nebyl jiný Bůh mezi vámi. Vy jste mi svědkové, je Hospodinův výrok a já jsem Bůh. Když se ocitnete v bouři, vzpomeňte si, proč jste tam a pamatujte na to, co Bůh dělá pro svůj lid. Musíme mít ten stejný pohled, který měl Josef. Známe dobře tento text. Ale jestli máme ten pohled, jaký měl Josef, to je jiná otázka. Jeho bratři ho prodali do otroctví. Byl ve vězení 13 let. Ale na konci mohl říct svým bratrům, vy jste proti mně sice zamýšleli zlo, Bůh to však zamýšlel k dobru, aby vykonal to, co je dnes, aby zachoval při životě početný lid. A vzpomeňte si na mocnou pravdu z Římanům 8:28. Víme. Pavel říká víme. Že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Milí svatí, Ježíš Kristus připravuje pro každého z nás bouřky, abychom viděli, jak znovu a znovu nás zachraňuje ke své slávě. Abychom znovu a znovu viděli jeho obrovskou moc i v nejtěžší situaci. Tak to je naše první zásada. Víra věří, že odpor a protivenství jsou naprosto předurčený Kristem. Ale druhá zásada je, že víra v Krista osvobozuje od strachu. Víra v Krista osvobozuje od strachu. Verš 26, když ho učeníci uviděli kráčet po moři, vyděsili se a řekli, to je přízrak. A strachem vykřikli. V řečtině doslova říkali, to je fantasma, ghoul. Duch z podsvětí. A text říká, že strachem vykřikli. To jsou silní muži, nejsou holky. Jsou silní, tvrdí muži. Zmocnili se jich strach. Ale Ježíš to taky viděl. Ježíš na ně hned promluvil a řekl, vzkopte se, já jsem to. Nebojte se. Bratře, sestry, měli důvod, aby se bali. Měli důvod, proč se bali. No to velmi nebezpečná situace. A Ježíš to dobře věděl. A zajímavé je, že i když byli v velmi nebezpečné situaci, když viděli Ježíše, měli i větší strach. A možná to dává smysl, protože Ježíš nebyl pouhý člověk. Oni byli v přítomnosti živého Boha. Ale místo toho, aby Ježíš řekl, ano, bojte se, Bůh stojí
mezi vámi. A on řekl, nebojte se. A v řečtině řekl, já jsem. Vstaňte a nebojte se. Protože jsem s vámi. A bratři a sestry, Ježíš Kristus to stále, neustále říká. Vždy to říkal lidem, kterým sloužil. Jairus zoufale hledal Krista, aby ho poprosil o záchranu své malé dcerky. Cestou se však dozvěděl, že zemřela. Nejhorší situace ze všech. Slyšel, no už není potřeba prosit pána, už zemřela. A Ježíš to taky slyšel. A co řekl Jarovi? Neboj se, jen věř. Bratři a sestry, říká i dnes ráno stejná slova. Nebojte se, jen věř. Každý z nás má nějakou těžkou situaci. To může být jako v práci, to může být nějaký zdravotní problém, to může být jako ve vztahu. Každý z nás má spoustu zkoušek. Ale v každé Ježíš říká, neboj se. Proč? Ne, protože to zvládneš ty. Ne, protože ty máš tu sílu. Ježíš Kristus říká těmi, kteří ho znají, nebojte se, protože já jsem s tebou. Máme důvody, abychom se bali. Máme důvody, abychom řekli, to je hrozný. To je hrozný. A vůbec nevím, co se stane. Vůbec nevím, jak to dopadne. Ale co víme? Víme, že Ježíš ví, jak to dopadne. A navíc víme, že Ježíš je s námi. A proto všechny tyto obavy nás musí vést. Ne ke strachu, ale ke Kristu. Když se bojíme, musíme naslouchat slovům našeho Pana. Schopte se, já jsem to, nebojte se. Žalm 56 by měl znát každý z nás. Žalm 56. Smiluj se nade mnou, Bože, neboť pro mě šlape člověk, celý den mě utlačí bojovníci. Ti, kdo na mě chtíhaj, celý den po mě šlapou. Mnoho je těch, kdo proti mě bojují z výšin. V den, kdy bych se měl bát, já doufám v tebe. V Boha, jehož slovo chválím, v Boha doufám, nebudu se bát, co mi může udělat tělo. Celý den překrucují má slova, proti mě jsou všechny jejich plány ke zlému. Zrocují se, číhají na mě, střeží mé kroky, jak by se počíhali na mou duši. Při vší té nepravosti budou v bezpečí. Bože, sraz takové národy v hněvu. Mě bloudění máš zapsáno, ulož do mechu mé clzy, což nejsou ve tvých zaznamech. Jednou se mi nepřátelé obrátí zpět v den, kdy budou volat. To vím, že Bůh je se mnou. A proto v Boha jeho slovo chválím. V Hospodina jeho slovo chválím. V Boha doufám. Nebudu se bát, co mi může udělat člověk, co mi může udělat zkouška. Víra chápe, že odpor a protivenství jsou určený Kristem. Víra v Krista osvobozuje od strachu. Za třetí, víra musí odpovídat schopnosti předmětu. Víra musí odpovídat schopnosti předmětu. Verš 28. Petr mu odpověděl, pane,
Sílí to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě po vodě. A on řekl, pojď. A Petr vystoupil z lodi, kráčel po vodě a přišel k Ježíšovi, ale když viděl silný vítr, dostal strach. Asi bychom mohli tam přidat i znovu. Dostal strach. Začal tonout a vykřikl, pane, zachraň mě. Ježíš hned vztahl ruku, zachytil ho, ale řekl mu, malověrný, proč jsi zapochyboval? Bratři, sestry, apoštol Petr měl víru. A byla zamíchaná strachem. Začal tonout a proto vykřikl. A pán ho zachránil. A zároveň ho napomínal. Malověrný, proč jsi zapochyboval? A možná podstatná otázka je, komu zapochyboval? Komu? Bratře, sestry, tady vidíme, že víra musí odpovídat schopnosti předmětu. Víra musí odpovídat schopnosti předmětu. Tak představte si, že z nějakého důvodu musel jsem si zachránit malého Lexika. A on mi musel vlézt na záda a držet se za tím, co jsem lezl po láně. Tak pojď to spolu, drž se a to udělám. Zachránu tě. Lexik by měl strach, ale mohl by mi věřit, protože to dokážu. Ale co v momentu, kdy se vrátím, a to říkám Petrovi. Měl by mít strach i větší. A měl by mít taky žádnou důvěru. Protože to nezvládnu. Nemám sílu. Nemám tu moc. Vidíme tedy, že míra důvěry, kterou v něco nebo někoho vkládáte, je založená na schopnostech dané osoby. A musíme aplikovat tento princip na Petra. Proč Petr chodil po vodě? Proč? Měl tu sílu? Byl to díky Petrovi, že chodil po vodě? V žádném případě. Což je důvod, proč i on řekl. Síly to ty, poruč mi. Ty musíš mi poručit. Poruč mi, ať přijdu k tobě po vodě. A udělal to. Ale potom klesal. A Ježíš říká, že klesal, protože jeho víra byla malá. A musíme tady chápat, že tím se Kristus urazil. Tím se Kristus urazil. Kristus se urazil, že se Petr potopil. Protože Petrův nedostatek víry není jen projevem jeho nezralosti, ale i odrazem jeho pohledu na Krista. Tým řekl, nejsi tak silný. Nejsi dost věrný. A to často říkáme i my. I my
klesáme ve svých zkouškách. Nejen proto, že upíráme svůj zrak na vlny, ale také proto, že nevěříme v Kristovu moc. Nervozita je důsledek člověka, který snaží zvládnout ty věci sám ve své moci. A zároveň vzal svůj zrak od Krista na vlny. A potom je úplně plný strachu. Když se utápíš ve strachu a nevíře, odhaluješ, že místo Ježíše máš Ježíška. Já si myslím, že spousta křesťanů mají Ježíška. Mají malého Ježíška. Je tak malý, roztomilý. Můžeš ho dát do kapci. A když máš nějaký problém, mám Ježíška. Ale když se díváš na tu velikost tohoto problému, hned vidíš, že Ježíšek nestačí. A proto se utápíš. Bratři a sestry, nepotřebujeme víru, která je tak veliká, jaký je Ježíš, ale potřebujeme, nebo spíš nepotřebujeme Ježíše, který je tak veliká, jaký je naše víra. Ale že potřebujeme víru, která je stejně veliká, jaký je Ježíš. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření, neboť v něm bylo stvořeno všechno. Na nebesích i na zemi, věci viditelné i neviditelné, ať trůny nebo panstva, vlády nebo autority, všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. A navíc nejenom všecko stvořil, ale on přede vším a všechno v něm spočívá. Učedníci byli v bouřce, kterou Ježíš Kristus sám stvořil. Všichni jsme v moři plném vln a zmatku, ale uprostřed toho všeho, bratři a sestry, je náš Kristus. Nebojte se, říká, jsem já. On kráčí po hladině, nesázažen vlnami a přesto uražen našimi pochybnostmi. Nepotápíme se, protože naše problémy jsou příliš velké, ale protože náš pohled na Krista je příliš malý. A proto, bratři a sestry, musíme se dívat na toho skutečného Krista, na jeho moc. Protože on má sílu nám pomáhat v našich zkouškách. Jestli on mohl vzít na sebe naše hříchy, jestli on mohl sám uhásit Boží hněv, jestli on svou moci mohl vstát z mrtvých, může zvládat naše problémy. Stačí, když se k němu natáhnete, znovu na něj upřete svůj pohled, zavoláte k němu s výkřikem, pane, potápím se, zachraň mě. A Boží syn jedním slovem uklidní vaši duši. Víra musí odpovídat schopnosti předmětu. Za čtvrté, víra v Krista musí růst. Víra v Krista musí růst. Tuto zásadu nevyvozují z žádného konkrétního verše, ale z celkové lekce, kterou jim Kristus dával.
Kristus ukázal Petrovi, že jeho víra v Krista byla slabá, aby na základě toho mohla jeho víra růst. A v tomto momentu, když Petr slyšel ta slova, málo věrný, zároveň viděl, že měl málou víru, že byl tak slabý. Někteří zde ve své víře malou rostou. Někteří bojují se stejnými hříchy stále dokola. Tvůj život se stále malou posunul kupředu. Jsi si vědom svého hříchu, jsi jim zlomený, dokonce po nocích pláčeš, protože si ti zdá, že se nemůžeš pohnout dál. Ale důvod je tady přímo v tomto textu. Díváš se na vlny, díváš se na tvoje problémy, díváš se na svoje hříchy, ale nedíváš se na Krista. Je to tak jednoduchý. Musíme chápat, že nemůžeme být zdrojem a moci a síly, abychom hřích porazili. Kristus a Kristus sám je zdrojem. Dokážete si představit, že by Kristus dovolil Petrovi pokračovat v chůzi po vodě, i když měl oči odvrácené od Krista? Petr by byl tak arrogantní, podíval by se na ostatní učedníky a řekl by, viděli jste? Viděli jste, co jsem udělal? Dobře, tak Ježíš, tak to je Bůh. A jsem pouhý člověk a jsem chodil po vodě. Víra je koncipována tak, že jakmile od Krista odvrátíme zrak, klesáme. Víra je zavržena tak, aby veškerou slávu získal Kristus. Kdybychom mohli zabít řík svou sílou, byli bychom úplně pyšní a arrogantní. Vybouchli bysme pýchou. Ale protože Bůh horlí pro svou slávu, umožňuje, abychom zabili hřích, abychom rostli ve svatosti, jen když se díváme na Ježíše. Protože síla je jenom v něm. Co z nás vede poslednímu principu, poslednímu bodu. Víra v Krista vede k uctívání. Víra v Krista vede k uctívání. Verš 33. Ti, kdo byli v lodi, se mu poklonili a řekli, opravdu jsi Boží syn. Bratři a sestry, tady vidíme ten hlavní záměr toho celého příběhu. Pán Ježíš připravil tu bouřku, nechal je v české situaci, aby viděli Ježíšovu moc. A tady vidíme vrchol, tady vidíme jejich reakci. Konečně pochopili, kým je Ježíš. A co udělali? Uctívali ho. Uctívali Ježíše Krista. Petr vstoupil zpátky na loď a oni ne jako gratulovali Petra. Řekli, hele, ty jsi chodil po vodě. To je úžasný. A oni se bali. A řekli, ty jsi opravdu Boží syn. Uctívali ho. Chválili ho. Smyslem víry je vidět Kristovu moc, zažít Kristovo spasení a pak ho uctívat a sloužit mu. Ježíš zachraňuje a my ji uctíváme. On ti ukázal svou moc při spasení,
ty mu prokazuješ čest v uctívání. A proto moje otázka pro každého z nás dnes ráno je, uctíváš Ježíše Krista? Opravdu, jako ho uctíváš? Žiješ před ním v bázni? S úctou? Jako opravdu bojíš se Ježíše Krista? Opravdu chápeš, kdo je? Nebo máš dnes ráno jenom Ježíška? Jako žiješ celý týden pro sebe, žiješ celý týden, máš oči na sebe nebo na svět, nebo možná i na svoje problémy. A neděli ráno přijdeš sem, trávíš tady jako pár hodin a jdeš zpátky do stejného světa. Ale ve svém srdci je jenom takový malý Ježíšek. Neuctíváš ho, nežiješ pro něho, nebojíš se ho. Je to takhle ve svém srdci? Ve tvém srdci? Bratři a sestry, Pán Ježíš nás zachránil před peklem. Dal nám věčný život. My jsme tady jenom chvíli. Za chvíli každý z nás bude pryč. Dnes ráno si myslím, že jsem úplně zdravý. Naprosto zdravý. Odpoledne můžu už být v hrobu. Nevím, jaké zkoušky přijdou. Ani jeden z nás ví, co přijde zítra, příští týden. Ale přijdou zkoušky. A musíme být připraveni. A musíme dnes ráno chápat, koho máme. Kdo je náš Bůh? Kdo je náš spasitel? Musíme chápat, proč se nemusíme bát. Ježíš Kristus, Bůh v těle, je s námi. Někteří z vás se dnes ráno nacházejí uprostřed bouře a potápějí se. Díváte se na svůj život a máte v něm nepořádek. Vidíte své hříchy, vidíte svou vinu, hanbu, vidíte, že jste bezmocný. Ale si ještě nedíval na Krista. Ještě se snažíš změnit svůj život, nebo možná si už úplně jako přestal, možná si úplně ztratil jako naději, že nic se nestane. Nic nemůžeš změnit. A máš pravdu, nic nemůžeš změnit. Ale Kristus může. A bude. Odvraťte se zrak od sebe, odvraťte své oči na Ježíše. Vzívejte Pánovo jméno. Volejte a on odpovídá, on tě zachrání. A bratři a sestry, i vy jste ve zkouškách. I vy občas se potápejte. Proč? Ráno vstáváte a díváte se na své problémy. Vycházíte z domu a myslíte na své potíže. Jedete do práce a všechny své starosti si berete se sebou. Dusíte se v mořské vodě. Je jenom jedna odpověď. Pohleď tě vzhůru. Pohleď tě na planoucí slávu Ježíše, Božího beránka, který snímá hřích světa. Volejte k Bohu, aby vám dovolil spatřit slávu Ježíše Krista. Jdete ráno k Biblii, ne kvůli sobě, ne kvůli svým problémům nebo zápasům. Jdete do Božího slova, abyste se dívali na Krista a uctívali ho. Abyste řekl, Pane Ježíši, mám velmi velké zkoušky. Ale mám i většího spasitele.
i když život je těžký, i když ty problémy jsou náročné, budu tě uctívat, budu tě chválit a budu čekat, až přijdeš. Protože i vím, že i už chodíš po vodě. Vím, že už přijdeš ke mně. Už jdeš k těmě. Už jsi na cestě. Vím, že už jsi se mnou. Bratři a sestry, ten stejný Petr, který úplně selhal, se učil tu lekci, o které mluvím. Ten stejný slabý apostol později napsal: požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás podle svého velikého milosrdenství znovu zbloudil k živé naději vzkříšeným Ježíše Krista z mrtvých, dědictví nezničitelnému, nesposkvrněnému a nedvádnoucímu, uchovávanému v nebesích pro vás, kteří jste mocí Boží, stržený skrze víru k záchraně, která je připravená, aby byla zjevná v posledním čase. Proto já sáte, i když jste nyní nakrátko, je-li to nutné, zarmoucený rozličnými zkouškami, i když zatím jsi v božce, aby osvědčenost vaší víry, vzácnější než pomíjející zlato, jež je zkoušenou ohněm, byla nalezená ke chvále, slávě a cti při zjevení Ježíše Krista. Ať jste ho neviděli, milujete ho, ačkoliv ho ani nyní nevidíte, věříte v něho a jásáte nevýslovnou radostí plnou slávy, docházející síle své víry, záchrany duši. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám, že i my jsme často malověrní. Je to velký hřích, když máme tak velkého spasitele. My jsme ještě neustále hloupé ovce, kteří se díváme na vlny a problémy, ale málo se díváme na tebe. Odpusť nám a zároveň, Pane, pomoc nám. Pomoz nám, abychom i my chodili po vodě ke tvé slávě. Amen.